Vítejte u dalšího dílu Civilizace 5. Ahoj. Hrajeme s Alžbětou, anglickou královnou. Nadej ty. A blíží se nám válka v pár kol. S Mongolama. Minulém kole jsme hlasovali. No, Němci nás nemají rádi. Proč? Vyhlásili nám válku. Ups, proč? Co jsme jim udělali? Nevím, asi jsme moc slabí. Tak nám vyhlásili válku. Aha. A vyhlásili nám jen tak jako formálně, nebo nás doopravdy chtějí zaútočit? To je nějaký německý průzkumník. To je teda, ani jeden z návrhů na světovém kongresu neprošel. A Nizozemci jsou zodpovědní za to, že se nic nepovedlo z toho. Já bych řešit aktuálnější problémy. Městský stát, ty Ur na nás vyhlásil válku, Ur je tady dole. Ten je taky s Germánem, jo. Jsou tady vůbec nějaký německé jednotky, které jakoby... Tady, jo, oni tady nahoře založili město. Tak to jo. Essen. Tak to jo, no. No dobře, takže to rozhodně znamená, že nebudeme válčit s nikým jiným, pokud bude vyhnutí. Tady jim zkusíme zabít toho jejich průzkumníka, kde to vůbec nejde. Takže my neumíme na hlubokou vodu zajet a povýšit jednot neumíme. Tak, co tady máme dál? Pošleme svoje katapulty poblíž. Oni nám tam takovéhle město založili, severský. Pošleme i další jednotky. Válka nastala dřív, než jsme čekali. Ty nemůžeš jít dál, bohužel, ani povýšit. Ty nemůžeme, no. Co jim to přelítlo přes nos? Proč zrovna s náma? No, to je zrovna s náma. My jsme jim přece nic neudělali. Přiznej se, co jsi udělal. No, trošku jsme jim... Když chtěli městským státům vyhrožovat, tak jsme jim to nepovolili, kteří byli pod naší ochranou. Aha. Takže máme teď, díky tomu máme na prodej jedno víno, kdo o něj má zájem. Nové. To je víno. Chtěli byste možná. Měli byste chtít. Ilha! Kontanu Michael Schnu, chuti sem pomalat. My jsme s ním vás přátelení, ale co takhle vyhlásit válku na Němce? Nechcete, dobře, tak nám dejte všechno vaše zlato. No kolik jste měli a něco ještě za kolo, tak dvě. Ilha! Kontanu Michael Schnu, chuti sem pomalat. Můžete přihodit. Dobře. Prodali jsme víno, měli jste mít víc peněz. A to znamená, že tady my teda můžeme povýšit našeho střelce, kdyby byl na našem území, ovšem on není. Tak nic. No nevyšlo úplně. Ale co ty arabáci se nám tam tak sročujou kolem těch? Oni mají válku to tady. Jo, tak to jo. Jo, to je tam ta válka. Válka, no. Naše válka. Jelikož na nás teda Němci vyhlásili válku, tak budeme přátelsky tady s Williamem. On nepotřebuješ, Mongole. Co by si s tím dělal? Tak, někde poblíž je nějaká německá jednotka. No, vydancovali na obchodní stezku mrchy. Snad není možný. Co nedělá? My jsme takový neškodný. Tady jsou jejich, hele, pirát, ne, a tady vystoupili. No, pěkný. Koho spíš? Neměl bys jim zařídit válku ještě s někým jiným, jako... No, možná bych měl.
Tady máme loď, která je hodně zastaralá. Možná to i povýšit? No, my nemáme ani technologii na to, aby jsme ji mohli povýšit. No, můžeme s ní trochu popojet. Když si krat jak divej, tak... No, krat jsem, ale nepomohlo to. No, ale... Aspoň vystřelit bychom na něj mohli. Bylo by to lepší, kdybychom tady už byli povýšený, tohle kolo. Ale to nejsme. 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 Jsme v kýblu? Poblíž. Zabije nás ten jeho rytíř, je to možný. Vidíme, kam se dostřelíme. Jakož má rytíře. Já tam vyjedu naším kupiníkem. Náš rytíř se jde na cestu, teda, když oni u nás doopravdy mají v úmyslu zautočit. Povýšíme si teda tenhle ten katapult za utržený peníze. Tohle rytíře povýšit nemůžeme a on tam ani nedovede nikam. No, dobře. No, to se dá dělat. Tak jdeme dál. Nepotřebuješ otevřený hranice. No, pěkně to tady všechno se pere. Hunové by chtěli na Čingischána. Bohužel teď na to nemáme čas. Já už v těch válkách se ztrácím. Tam válčí jeden s druhým. Nic jiného vlastně nedělají. Civilizace, no. Tak oni obětovali svýho rytíře. Tady mají frigatu. Která jim chrání jejich Landsknechta. Ale co? Landsknechta. Co to je? Landsknecht. Na co to je? Jednotka je jich, ne? Chceš pomoct dneska. Takže vy byste se měli někam stát. Oni nám útočí na Londýn. Na Londýn, no, na Londýn. Bohužel už tady jim jaký něco, jo, když se stáhnou na vodu. Tak, to jsme zlikvidovali. Měl bys je nechat nám útočit na Londýn. Se snažím je nechat. Koukám, co bysme mohli zlikvidovat. Fregatu. No, no. Toho piráta. Máme nějak hodně jednotek, ne? No, to jsou všechny naše jednotky, jsme pilně stavěli. Můžeme to tady povýšit. Smrť, to nebude chyba. Tak, ještě bychom měli mít jedno střelce někde, ne? Nemáme. Tam toho, jak tam postával, vyhlížel nový město, který nikdy nebylo, toho si stáhnul domů. Jo, to jsem, myslím, stáhnul domů, no tady už nepostává. Už ty kopita konečně zabrali to zlato. Co chceme vyrábět? Tady možná ten kopeček obhospodaříme. Náš... Nemáme železo. Peníze. A peníze taky ne, zůstane někde si. Ty popojedeš do města, tam se zaměříš a vystřelíš a nezabiješ. Škoda, nám to určitě ujede. Že jo, no jo, ujede to. Co se dá dělat? Třeba farmu udělejte. A vyrábět můžeme rovnou další obchodní loď, bohužel. Jenže to radši uděláme někde jinde. Tady potřebujeme budovy, různé budovy. Se chce postavit i div. Tenhle je nevýhodný. Kde nám dá vědce velkýho. To nestihne. Možná jo. To risknu. Já bych tomu nevěřila. Dva kole hodně. A zničili tam rybářský člun, co? Ale už vodíš děj, no.
Bylo na čase. Bohužel budeme muset si to rozmyslet s tou válkou. Nebo to riskneme dvě války najednou. Čekej, kterou válku? Už na ně útočí všichni, tak možná, že bychom mohli to zvládnout. Já už jsem fakt ztracená na válka s Mongolama. To... Jo, tohle. Dlouho plánovaná, pár století. Povýšili nám, jo, tady jsme dostavili, já věděl, že ještě jednoho střelce máme mít. No. Takže tohle to by mohlo být. Tady nám zničili loď, jo. A stejně byla pitomá. Byla no. Stará loď. Mohla si povýšit. No, bohužel jejich pirát ji zničil. No. Ale my se pomstíme. My ho se střelíme našim lučištníkem. A doufám, že do toho lučištníka nepřijdeme. Je to ta možnost, bohužel. Je poměrně realistická. Pokud se nám... No, mohu bude mít štěstí, jak to zvládne. Pokud ne, tak bohužel Landsknecht přežil. A my na něj nedojedeme. Ach jo. Jsem měl popojet trochu blíž, no. Tohle ten asi nikam nedostřelí, chudák, tak může asi zajet na nějaký vyvýšený místečko a vyhlížet. Na Kilimandžáro. Vyhlížet Mongoly. Takže s tímhle pracovníkem zase zacouváme zpátky. Tady bychom mohli možná vystřelit. Dáme si ho třeba na boj. Nepřestřelíme kopec, tak zase zajít zpátky do města. Kopce nám tady narušují střelbu. Všechny naše obchodní stezky jedou do kopru. To je hrozný. Perzie má autokracii. Postavili jsme teda vojáka, já teďka postavím hradby pro jistotu. Myslím, že ty Mongolové už jsou zdevastovaný. Měli by, neměli by mít moc jednotek. A teď hlavně, aby jsme nepřišli o toho lučištníka. Dobrý, přežil to. Jejich jednotka se totiž stáhla zase na vodu. My můžeme začít bombardovat pěkně, no. Nedostřelíš, ale když popostoupíme, tak dostřelíš. Tak vystřel. No, skoro jsme ho zabili. Sakra, druhý pirát. Ups. To je nepříjemný. Ale on nemůže nic moc udělat, teď už tady máme všechno vydrancovaný. Co ta fregata? Stejně ji asi nesestřelíme. Všechno na všechno. Nevychází to o kousek, bohužel. Pracovník někam uteč, kde je o trochu bezpečnější. Tak pořád nemáme udělanou farmu. Tenhle ten katapult nikam nedostřelí. Tak ho povíš, nemůžeš. Nemáme technologii na pořádné povýšení. Tak. A nemáme? No, máme 0 zlata, protože nám vydrancovali všechny obchodní stezky. Ztrácíme bědu. A bohu, jestli nám neprodají nějaké jednotky. Máme co na prodej? Asi ne. Co můžeme udělat, aby jsme neztráceli peníze? Něco propustit. No. Ale jsou šťastný, je divný. Šťastný jsou, no. Tak něco prodej. Takže bych prodal jakoby jednu z našich luxusních věcí. Řekněme, tak šťastný být nemusí. Ráby, teda jo. Assalamu alaikum. Co máme na prodej? Měď. Ma hada. Oni nás nemají rádi, Arabové. Proč? Nevím, zkusíme
prodiskutovat. Friendship, dobrý, berou to. Takže jim to můžeme prodat. Za 240, ty obchodní stezky, to je bída. Tak, to znamená, že máme na pár kol. Poroma zažehnáno na pár kol. No. Náš rytíř, by vlastně to tady mohl dokončit. Jo, dokončil to, dobrý. Může ještě jet, ještě může se trochu vrátit. Takže dobrý, zatím mongolský první jednotku jsme jim zlikvidovali. Co Němci? Němci tady mají dvě lodě a jednoho skoro mrtvýho Landsknechta. Já furt nevím, co to je, ten lod, něco. Knecht. Ale co je knecht, si česky? Nevím, tady máme skoro mrtvýho střelce. Joyfully to the breeze, Royal Odysseus spread his sail. Kterou my jsme domyslili. Jak jsou na tom naši špioni? 9 kol, 19, tak se to zpomaluje. Ne, počkej, tohle to kolo jsme něco dokončili v Perzii. Peršani jsou, no vím, jestli jsme sněli přátelský. Chemie, ekonomie. 1200. Hm. Takže chemie. Dek nemáš ani první, druhý tisíciletí po Kristu. No to víš, když jsou počítače pokročilí a ty jim kradeš technologie, tak to odsejpá. Takže žádný mongolský jednotky nejsou v dohledu. Tady budu muset stáhnout toho lučištníka, protože už je skoro mrtvej. Dorazíme jim toho piráta. Doražme jim piráta. Tak, pirát je mrtvej. Toho Landsknechta bych chtěl dorazit. Tady máme náš druhý katapult, který nemá žádný cíl. A máme peníze na povýšení, ale 140 mi nechce dávat naší ekonomické situaci. Měli bychom kanon, ovšem. Nemáš co prodat. Nemáš? No, nemám. No, tak. Takže zůstaneš, kde seš. A ten lučištník, ten tady bude hlídkovat, i když je trochu na ráně, zůstane, kde je. Výzkum, náš další bude následovat. Směrem k dynamitu asi. Jednoznačně. No, byl by potřebujeme artilérii. Bude to sice trvat 16 kol. Budeme v další éře, to znamená další špion. No dobře, no. Co se dá dělat? Takže ta frigata, to kdybychom se zbavili, bylo by to dobrý. No, kdybyste od nás chtěli dvě města za mír, vyhlásíte válku. Pak nám nabízíte mír. Ale vystoupilo tam něco. To je kanon německý. To nebylo moc efektivní hra ze strany Němců. Tak. Kanon. Kanon asi ještě nezabijeme. Nebo no, asi ne. Možná, že na něj vystřelíme. Skoro mrtvý, on nám tam vydrancuje, ale asi to obilí. Můžeme dojet s naším rytířem? Nemůžeme. Můžeme tady. Co můžeme? Můžeme napadnout německého průzkumníka naším rytířem. To by nebylo špatný. To je jako plán. Náš kopiník taky nedojede k tomu kanónu, jenom popojede k němu. Mě zajímalo, jestli tohle je ten náš lučištník. Spíš použijeme toho zdravýho. Ten by mohl dorazit toho jejich. On tam vlastně nemůže střílet přes ten les nebo co. Nevidí. Nebo přes to Kilimandžáro, že by nemohl.
Co ty? Ty taky tam asi přes les nemůžou střílet. Jsem to neudělal moc dobře, no. No jo, no. Na další pokračování našich dvou válek s Německem a Mongolama se zase mrkneme příště. Jo, jo, ahoj. Ahoj.